Doma to neskoušejte, hrozí velké nebezpečí. Kousnutí nebo bodnutí musíte brát vážně. Tak jo, pojďme. Kdyby se cokoliv zvrtlo, lékař je na dosah. Tak jo. Dobře. Jde se na mravence. Hlavou se mi honí myšlenky, co se stane, až mě kousnou. Poprvé půjde o více bodnutí najednou. Je to hrozný pohled. Jo. Už cítím, jak po mně lezou, a to se mě ještě ani nedotkli. Jo, srdce mi buší jako o závod. Obvykle zkoumáme jen jednoho živočicha a jedno kousnutí nebo bodnutí, abychom zjistili, co dokáže. V tomto případě jich ale většinou útočí celý roj. A spíše tě bodne více mravenců než jeden jediný. A až se uvolní feromony, bude jedno, co dělal ten mravenec předtím. Teď je bojovník. Tak to jdeme provést. Nechám tam ruku, dokud to půjde nějak vydržet. Jestli to budou 2 sekundy nebo 2 minuty, to opravdu netuším. Připraveni? Jsem připraven. Co ty? Nejsem, ale pojďme. Dej pozor, ať mi nelezou do trička. Fajn. Tak jo. Jdu na to. Jo, už lezou, už lezou, už lezou. Bůh žehnej Americe. Sundej mi je z ruky. Sundej je. Neboj, kámo, sundávám. Snažím se. A dost. Říkám dost. Jděte pryč. Užijte si Prima Plus naplno bez reklam s tarifem Premium. Nejlepší zábava v celé galaxii.